play draw. Teďka ještě někdo odběh, že jo, na toaletu, nebo ne, nebo stoupil, já, že bych ještě půl minuty mám počkat, takže bych počkal ještě, ať ho nestresujeme. Vás všechny pěkně vítám na dnešní přednášce. Já jsem minule říkal, že se nám teďka ty dva programy seběhnou. Jo, jako vlastně jsme dohonili ten osvícenský blok tím, že jsme v jistém smyslu ukončili tu problematiku baroka. Takže se teď ocítáme definitivně pro tenhle semestr na konci 18. století, druhé polovině 18. století a budeme se až do konce toho semestru, který je mnohem blíž, než si myslíme, protože v květnu budeme mít dvě pauzy, 8. a 1. a ještě je stále ve hře ta myšlenka, že bychom možná mohli proložit 8. ten sváteční den tím, že bychom udělali výlet, a to do Bonrepu, nebo do Bonreposu, což je takový nádherný barokní rokokový zámeček nedaleko Prahy, který postavil hrabě Špork, a je to vlastně původně ptačí lovecký zámeček. Špork byl velký fanda přes ptáky a přes jejich lov a chytání, a tam to byl ptačí ráj, takže my bychom to spojili s vítáním ptačího zpěvu, které se teďka jako organizuje, a zjistili bychom, jestli tam ještě nějací ptáci jsou. Ten rokokový pavilon je rekonstruovaný, on prošel brutální zkušeností okupace, protože byl v tom teritoriu, kde byla umístěna sovětská vojska, a sovětská vojska ho náležitým způsobem zdevastovala. Jo? Tam bude jenom problém v tom, jak zabezpečit, aby se tam dostali ti zletilí, několikrát te zletilí studenti, kteří nepřijedou na kole, protože já myslím, že tam žádná jiná než automobilová doprava není. Jo, jakože, jo, neumím si to zatím představit, ale byl by o takovou věc zájem, já jsem to říkal na nedělní škole, a jako docela by se mi to chtělo udělat, takže zdá se, že by byl zájem, tak já to zkusím nějak promyslet, kolik automobilů bychom dali nějak dohromady a jak to jede. Kdyby mi s tím chtěl někdo pomoct, tak se na to můžem podívat společně, jo? Že bychom to udělali s video týmem. Ještě je na to měsíc času, takže bychom to připravili. Byla by to jakoby vlastně věcně součást tady té přednášky, protože sem to patří. Já k tomu místu mám
jako několikanásobně jako vlastně dobrý vztah, protože mě na tuhle věc upozornil vynikající český historik Zdeněk Kalista. Na jehož rehabilitaci po roce 68 jsem se jako tehdy studentský funkcionář podílel. Zdeněk Kalista byl dlouho vězněn a v 68 se na krátkou dobu vrátil na filozofickou fakultu. To je jeho rodný kraj a on mě na tu stavbu upozornil tehdy, když ještě nebyla tolik devastována těmi sovětskými vojsky, takže já jsem se tam tehdy, ačkoliv to bylo zavřeno, propašoval a viděl jsem to, jak to vypadalo v tom velmi špatném stavu, ale ještě v tom původním, pak jsem to viděl v tom super devastovaném, ale teď jsem to neviděl v tom rekonstruovaném vztahu, kdy to je údajně blízké tomu původnímu, ale je to soukromé a bude možná trochu potíž se tam dostat, ale to musím vyzkoumat. Můžete s tím pomoct tak, že si na internetu najdete Bon Repos, jo, a jo, tam je nějaký soukromý zařízení s Hogofogo restaurací a můžete se podívat, jak je to na mapě a naplánovat, jak bychom se tam nejlépe dostali. Určitě to bude nějak poměrně blízko dosažitelné vlakově, protože to bude ten směr na Milovice, tam jezdí ty vlaky pravidelně a pak by se dalo udělat eventuálně kyvadlová doprava do toho místa. Jo, podívejte se na to schválně. Takže my se vlastně ocitáme v té době rokoka, jenomže to rokoko je francouzská záležitost, fakticky. A my jsme si tady minulé jako přiblížili Žána Žaka Rousseaua a já jsem mu tak trochu nasadil psí hlavu. No, sám jsem si to vyčítal, ale jak si čím déle se vyrovnávám s tímto 18. století patrně nejdůležitějším myslitelem, tím víc mě jako štve, jo? Protože jo, to je ta neupřímná chvála, upřímnost, jo? Nebo dokonce to odium upřímnosti, které se tady otevírá. Zopakuju to, co jsme po včerejší přednášce probírali s Alex a s Felixem. To, co teď se, myslím, hodí. Víte, až do éry romantismu, a vlastně by se dalo říci, že jeden z kořenů romantismu je Jean-Jacques Rousseau, až do éry romantismu je umělec, výtvarný umělec i básník a silněji básník než výtvarný umělec i muzikant je jakoby prostředek, jakým se propojuje ta sféra harmonie, která je dokonalá, božská, supranulární, s tou sférou nedokonalou, dočasnou, světskou tady. Skrze, jo, to je teda tohleto spojení u Platona máme skrze duši. Jo? Posledně se v zásadě prosadí, že to nemáme skrze duši všichni, ale jako akorát někteří, kteří to zprostředkovávají těm druhým. A těmto některým vyvoleným se říká umělci. Jo? Umělec je, který umí tohleto zprostředkovat. To znamená, já říkám, básník v antice a ve středověku je hlásná trouba, můz. Ano, skrze něj ty můzy, vzpomínáte si, jak jsem na přednášce říkal,
že lyrik 5. století Pindaros, tedy před velkou filozofickou reformou, napsal ódu, v které tematizuje svatbu Dia a Héry. A při té příležitosti se sejdou všichni bozy, to je vlastně velká rodina, a Zeus se trošku dostane do nálady, přežene to buď s nektarem, nebo s ambrozí, respektive s kombinací obojího, a přijde na nápad, že by si zase po eonech zatvořil. A bozi mu říkají, a ptá se bohů, a co by měl stvořit. Jo? A bozi říkají, o velký die, stvořil si dokonalý svět toho božského, té božské sféry a nedokonalý svět smrtelníků, vytváří to báječný kontrast, všechno je to jako v pohodě, ale jedna věc chybí. Stvořil si to tak, že mezi tím není žádné propojení. A Zeus se zamyslí a říká jo, a stvoří múzu. Ta první múza se jmenuje Muzike. Jo? Všechny múzy jsou Muzike. Ta první věc, hudba, je transpozice, kterou provádí hudba z těch sfér božských, kde ta hudba je dokonalá, a ona ji tlumočí do toho nedokonalého prostředí. Neboť ten hudebník může taky šáhnout kousek vedle a místo dokonalého tónu předvede tón nedokonalý patón. Jo? Takže, ale jako je to slyšet a vidíme ten rozdíl. Něco takového Pindaros sám sebe považuje za tohodle toho služebníka múz. Ty múzy se posléze namnoží v řeckém panteonu a specializují se. Takže ty disciplíny, které mají svoji múzu, ty jsou považovány za druh umění. Jo? Ne náhodou, až do doby, kdy kterou teďka sledujeme, je historia jedna z těch múz, no, je jaksi plně ve službě, a já to říkám tak, že až do roku zhruba 1800 je historie druh umění. Je to umělecká próza, která se týká toho minulého. Je to vlastně historicko-didaktická, nebo jo, próza, která má vyprávět o velkých skutcích minulosti. To z toho důvodu, že tehdy převládá přesvědčení, že ti staří, ti, kteří byli před námi, byli mnohem lepší, než jsme my, a náš úkol je je napodobovat. A tohleto napodobování, to se jmenuje řecky mimesis, a mimesis je ten způsob, jakým umělecky utváříme určitá témata. Ano? A to se vlivem romantismu a vlivem Jean-Jacques Rousseaua změní, neboť teď už není umělec ten, kdo tlumočí to božské, nýbrž stane se géniem, který odkryje čtenáři nebo diváků své nitro. Jo? A já to nejlepší říkám, tak představte si, že bych vám teďka otevřel své nitro, vrazil bych si samurajský meč do břicha a rozpáral bych se, jo? Řekněme, že bych měl tu otrlost, jako měli byste z toho ten opravdový zážitek, doufám, že mnozí z vás, možná úplně všichni, byste se z toho poblili, jo? No, ale jako od této doby se stane to, že teda autor je ten, kdo má
jakoby vlastně ukázat co nejupřímněji. Jo? Jako v tomhle tom hledisku ty Rusova vyznání, ty jsou jako opravdu uměleckým způsobem vyblita. Jo? No, když je přečtete, tak uvidíte. On na sebe říká hrozný věci. Jo? Jako, a jako tím, že ten autor na sebe říká hrozný, vemte si takového Karla Hynka Máchu a přečtěte si jeho deníky. Jo? To jsou taky jako docela teda odpornosti. Jo? Jako, a dokonce jako teda chápu, že to potřeba napsat. Ale to, že to jako třeba nezlikvidoval, jo, a že chtěl, aby to po něm četli, to je typicky tohle jako to odhalení nitra. My žijeme v době, ve které tahle ta záležitost vrcholí. Jako intimita má být úplně zrušena. Jo, já jednou jsem kdysi tematizoval tuhle tu přednášku, takže jsem říkal, když Havel onemocněl, jo, tak ho paparáci pronásledovali do té míry, že prošlo veřejnými komunikačními masovými médii to, jak sedí na hajzlu. Jo, jako, jo, prostě, no, je to, a argumentace byla, je to prostě veřejný činitel, tak to, jak kálí, je jako to je zajímavý, jako to mají daňoví poplatníci právo vědět, jo, a jako to praní špinavého prádla těch, kteří jsou nahoře, jo, jo, to je poslední, jako to, že autor vyblije své nitro, no konec konců, pak by vlastně vrchol tohoto toho procesu byl, že každý z nás bude tím umělcem a jako originální teď změní svůj smysl. Originální je to původní, od toho slova originus prameny. Jo? To znamená, dřív to originální bylo to staré, to původní, respektive to nejpůvodnější je to, co je věčné. A umělec toto věčné zobrazuje při plném vědomí, že v nejlepším případě se mu podaří to věčné okopírovat. Jo, jako, to by, jako, jo, protože pak takové umění může být dokonalé. Jako, teď se najednou to, co je originální, stane to, co ještě nikdy nebylo. Jo, to znamená, že umělec má teďka udělat to, co ještě někdo jiný neudělal. Když udělá něco, co udělal někdo jiný, tak to je vlastně nepůvodní. Dokonce je to slovo plagiace je nadávka teprve v poměrně, je to skoro trestní čin, poměrně pozdní době. Původně plagiace je takové to neambiciozní umění. Jako něco, co je naprosto přirozené, že jako z řady pěkných děl vybereme to nejlepší a vytvoříme z toho směsku. Kupáž ve vinařství. Jo? Jako odrůdové víno jako je jedna forma, jak se můžeme k vínu stahovat. Ale mnozí vinaři si zakládají na tom, že vytvoří svoji směsku a ta směska je originální, jo? A nechají si ji patentovat. No, jo, to tak je. A jako teda ve vinařství to není nic zakázaného a neobvyklého, ano, jo. Takže my teďka rozumíme, teď je originální to, co ještě nikdo neudělal. Tím pádem 19. století je století, kde se opravdovými umělci stávají jednak ti, kteří odkrývají své nitro, hledají inspiraci, tedy oduševnění, oprávnění
uvnitř sebe a upravují svůj život tak, aby měli o čem jako vyprávět. Ten jejich život musí být pokud možno barvivý a oni jsou umělci tím, že jsou upřímní a říkají na sebe to, jak jsou strašní. Jo? Jo, taky to s nimi, proto si takový super originální autor jako Vincent van Gogh posléze originálně uřízne ucho. To ještě žádný jiný umělec neudělal. Jo? Jako on udělal i jiné originální skutky, jo? Ale jako najednou se stane, zatímco až do té doby, o které mluvíme, ten umělec je zpravidla úspěšný člověk. Jo, jako bohatý, předcházejí si ho všichni. Teď se stane, že ten umělec má být prokletý básník, to je terminus technicus, jo? Jako všichni moderní výtvarní umělci jsou štvanci, se všema to dopadne strašně, jo? Umělec má, no se, skoro se všema, jo? Já nejsem ještě ve 20. století, pozor, ve 20. století se umělec uplatní tak, že zbohatne už za svého života. V 19. století všichni ty umělci zbohatnou až po smrti. Zbohatnou ti, kteří včas koupili za babku, jak často dokonce s lítosti nad tím chudákem, koupili ty umělecké díla, která posléze budou mít v těch aukcích milionovou hodnotu. Jo? Všichni tihle umělci 19. století se prostě velcí, se prosadí z pravidla až po smrti. Ti, kteří se prosadí jako někteří literáti už za života, utrácejí své peníze, které vydělají literární činností, o jeden nebo dva řády rychleji, než je stačí vydělávat, a tudíž celý život otročejí jako mezci na tom, aby napsali další a další knihy, které slouží jenom tomu, aby zaplatili ty dluhy a vydání, která mají. Proto třeba Jules Verne opisuje ve svých knihách encyklopedie, jo, po velkých kusech, jo, jako Jaroslav Hašek takhle jako opisoval kusy novin, jo, jako do svých knih. Alexander Dima zaměstnával celý tým lidí, který mu vyhledávali materiál, který on prostě slátal do těch svazků. Dneska, jak jsme ztratili schopnost rychle psát, kdyby měl někdo opsat dílo Alexandra Dimase na stroji, no, tak by na to potřeboval aspoň dva nebo tři životy. Jo, kdyby to psal od rána do večera, vydržel by u toho, řekněme, 10 hodin denně, tak to nemůže stihnout. Jo? Je to tak obrovský, jako, protože on to všechno ani sám rukou nepsal. Jo? Jako, jo, posléze zaměstnával různý opisovače a házel jim to. Jo? No, to je důsledek toho kultu originality. My se teď máme podívat na německé období génia, které začíná zhruba 70. lety, dokonce tehdy vznikne to slovo, 70. lety 18. století a ve svých podstatních rysech vychází z Rousseaua. Největší vrchol tohoto období geniality zosobňují dva opravdu velcí muži němečtí. A to jsou Johann Wolfgang Goethe a Friedrich Schiller. Jo, jako Goethe vzpomíná na tuto dobu, Goethe se dožil příšerně vysokého věku, na tehdejší dobu přes 80 let, i dneska je to strašná doba, a píše, že ta doba byla kvas všech pojmů. Epochu, v níž jsme žili, napsal, lze nazvat náročnou,
neboť sami na sebe a na ostatní jsme kladli požadavky, jakým ještě nikdo nedostál. To je úkol génia. Klást sám na sebe požadavky, kterým nikdo nedostal. Kdybychom měli přeložit to slovo 18. století genius do slova normalizačního nebo komunistického, tak bychom pravděpodobně génia přeložili jako úderníka, jo? Nebo stachanovce. Jo? To jsou ti, kteří překonali sami sebe a vydrželi. Takhle byli stachanovci. Jo? Stachanov byl ten, který pracoval na řadě, já nevím teďka, jestli stavu, nebo ne, ten byl od lití, od vysokých pecí, Stachanov, jo, pracovali na více soustruzích najednou, na více stavech, jo, Stachanovec mezi krávami byla kráva poslušnice, jo, ta se tak opravdu jmenovala poslušnice a pamatuju se, že dojila 25 litrů mlíka. Což byl denně, což byl světový rekord, záznam do Guinnessovy knihy rekordů, ale dneska je to dost normální, oni ty krávy vyšlechtili tímhle způsobem. Za komunistů se tady vyprávěl vtip, že nám tuhle tu krávu sovětští bratři věnovali v rámci internacionální bratrské pomoci a Češi tu krávu poslušnicu z vděčnosti umístili v Čierné nad Tisou, no, tak, aby jedním párem nohou stála kráva poslušnica na sovětském teritoriu a druhým párem nohou stála na našem. Otázka zní, kterými nohami stála kráva poslušnica na československém tehdy území a kterými na sovětském. No, pochopitelně, tedy v tom štipu se říkalo Čechové, jo, ale oni to fakticky byli Slováci nebo Rusíni, kteří tu krávu poslušnicu krmili, zatímco tam se v tom štipu se říkalo Rusové, to žádný Rusové nebyli, to byli zase nějaký Rusíni nebo v nejlepším případě Ukrajinci, kteří jí dojili. Jo? Ta genialita znamenitým a myslivým duchům 18. století světlo, že ono bezprostřední pohlížení na přírodu a jednání, jež se zakládá na ní, je to nejlepší, co si člověk může přát a že není těžké toho dosáhnout. Ano, heslo genius vyslovil Gerstenberg, který byl autorem prvního významného dramatu této genialistické školy. Co se tím chápalo, vyjádřil nejprve Lavater, který jako jeden z mála tehdejších geniů nebyl Němec, byl Francouz. Lavater napsal fyziognomické fragmenty k rozšíření znalosti o lidech a lásky k nim a definuje tam vlastnosti génia. Vlastnosti génia a všech skutků génia je objevení se. To si pamatujte. Na géniovi je nejdůležitější to, že on sám se nám zjeví. Jo. Nejgeniálnější je to, že génius se objeví. Jo. To jako jo, třeba genialita Beatles. No, no, jako tam bylo nejdůležitější to, že když oni se opravdu objevili, tak vznikl takový maglajs, který se ze všeho nejvíc podobal přírodní katastrofě. Jo? Já jsem pamětník autentických Beatles, ale nikdy jsem nepatřil k jejich skutečným fanouškům. Byl jsem o několik let starší, než ti, kteří byli jejich šílenými fanoušky. A pamatuju, kdy Jiří Šlitr a Jiří Suchý se dostali za tehdejšího režimu do Anglie
a slyšeli Beatles, zúčastnili se toho šílení. Vrátili se odtamtať domů a v rozhlasovém interview řekli, se jich ptali na Beatles a Jiří, oni říkali, jo, jako viděli jsme Beatles, a Jiří Šlitr řekl, jsou to pěkný tvorci. Jo, no a málem linčovali. Jo, takže pak museli jako vysvětlovat, jak to, že to vlastně to tvorci, neboli blázni, jo, že to neznamená jako nic handlivého, a napsali, nikdo neví, kdo to je, Mr. Rock a Mr. Roll nedají nám pokoje, Mr. Rock a Mr. Rock, jo, všude ti dva jsou, tam, kde ti dva jsou, tam se níší vše, co fičí, to, co padne do rukou, když pak za čas vykladnou mozky, mozky ze stolů a z židlí jsou jen trosky, trosky. Hned se začne řešiti, kdo to bude platiti, nikdo, budete se diviti, nikdo s tím nic nechce míti, vyřešíme tohle dráma jednou větou, lahve se nám pod nohama sice pletou, my však vinu nevidíme ve víně. Víno je v tom, jak se říká, nevinně. Za tohle dráma, jak praví fáma, může jen Mr. Rock a Mr. Roll, může jen Mr. Rock and Roll. Genius se zjevil a jo, a všichni jsou z toho úplně paf. Tedy stejně jako zjevení anděla, pokračujeme v tom Gerstenbergovi, jako zjevení anděla nepřichází, nýbrž tu je, neodchází, nýbrž je pryč, stejně tak skutky a působení génia. Nenaučené, nevypůjčitelné, nenaučitelné, nevypůjčitelné, vroucně vlastní, nenapodobitelné, božské. To je genius, inspirativní je genius, už všech národů, ve všech dobách se to jmenuje a bude jmenovat genius, pokud lidé budou myslet, cítit a hovořit. Genius nesrší, genius netvoří, nekoná, stejně jako nemůže být konán, genius prostě je. V ruštině je samostatná deklinace, která zahrnuje slova, jenom dvě slova jsou v ní, dvě podstatná jména. A to je genius, genii a proletárii. Jo, o genii, o proletárii. Jo? A to není náhodou, jako tím posledním géniem je potom proletariát. Jo? Proletárii je genius socialistického realismu. Ano, nenapodobitelnost, chvilkovost, zjevení, úkaz. Není. Genius není od člověka, nýbrž genius je buď od Boha, a pokud není od Boha, tak je sichr od Satana. Ale i ten genius, který je od Satana, je genius. Jo? Ano. Byly časy, kdy taková ta Pergnerová se jmenovala, ta televizní moderátorka, dcera Edy Pergnera, jako začínala předtím, než propadla na heroinu, začínala svoji takovou úplně generační program, který měla v rádiu a v televizi, začínala oslovením šílenci, jo, jako ano, jo, to je prostě, všichni, kdo poslouchají ten program, se stávají
podstatě jakýmisi malými génii neboli šílenci. A tedy tvůrčí duch, víte, jak se řekne tvůrčí duch německy? Original génie. Jo? A ten nejoriginálnější génius všech géniů je v 18. století. Co? Nebo kdo? No to, co nahradí Boha. Příroda. Příroda. Jo? Nejoriginálnější génius je příroda. Jo? Příroda, která vytvořila všechno. Chraň pánbu, chraň příroda, říká vždycky Verich v těch předscénách. Pánbu už není, ale příroda je a bude. A my dneska říkáme, jo, jako zachraň génia. Jo. My chráníme přírodu, protože příroda už není. Jako všechno, co kolem nás je a co chráníme, není příroda. Jestli příroda někde je, tak je na měsíci nebo hluboko pod hladinou oceánu někde v těch 8000 metrů. Jo? To ostatní není příroda, to je jako už jakoby poličtěná příroda. Jo? Taky na všechna ta místa, kde byla ještě jenom nedotčená příroda, bylo na konci 19. století vyvrcholilo tohleto období, kdy hlavně je důležité tam být. A ten, kdo tam bude první, to je opravdu génius. Jo? Tedy už se od této doby už není umělec ten, který umí. No, to znamená, ten, kdo umí, je, že umí dodržovat pravidla. Jo? To je genius je virtuos, teda ten starý genius, ten, kdo zvládl umění, to je virtuos. Jo? On hraje tak, jako Paganini. Jo? Jako Paganini je takovejhle super virtuos. Zatímco teď najednou není nejdůležitější umělec ten, který to umí nejlíp, nýbrž ten, kdo má překypující srdce. A ten, kdo má překypující srdce, no když vám něco, milé dámy, jste všechny kuchařky a pánové už dneska taky, když vám něco překypí na plotně, tak to taky přeteče překypujícímu srdci, to, co vytváří, přeteče. Takže ono to umění teď už jako není vlastně krásný. Ono tak trochu smrdí. Je, jo, jako dokonce to, že to tak nějak jako smrdí, že to přeteklo, to je geniální. Jo, když to smrdí, jako to ještě nikdy nesmrdělo. Nebo, jo, to je geniální. Tento program vytyčila bouřlivá mládež. A jako všechny programy, které kdy vytvořila bouřlivá mládež, jsou jako strašní blbosti. Jo, to vám říkám jako starý člověk a byl bych ale rád, abyste to, pokud jste tu mladí, abyste byli šťastní, že jste nebyli součástí žádné takové generace mladých bouřlivých, kteří stavěli nový svět. Stavíme nový svět, nikým si nedáme poroporoučet. Dnes je heslo mladí, stále jenom vpřed. Jo, to byla generace modrokošiláčů, my jsme jim říkali. Nebyli jsme z těchto, co stavěli ten nový svět, ale tyhle ty Sturm und Drang se to bude jmenovat, jo, to hnutí géniu. Sturm je útok a Drang je tlak. Jo. Starý, schnilý, podlý svět, my postavíme nový. Z tohohle se narodila ta katastrofa velké
francouzské revoluce. Ti francouzští revolucionáři to byli samí mladí lidi. Zažili jsme tady v tom stavíme. Mládež vede Brno, pamatujete? Ne, nepamatujete, no, jak byste mohli pamatovat? Já to taky nepamatuju, protože když vedla mládež Brno, tak mě bylo 5 nebo 6 let. Jo? Tak jeden z vůdců Brna, Flink, byl popraven. Jo? Hned ještě jako mladý, jo? Ale konec konců podívejte se na důsledky takového hnutí, jako byly hippies, jo, taky jako hnutí mladých lidí, jo, jako to, ty, jo, sice hesla byly moc pěkná, ale ty výsledky moc pěkný nebyly, ten obrovský nárůst narkomanství, jo, jako, podívejte se na americkou literaturu, která posledně reflektuje to, co tohleto hnutí jako za sebou zanechalo. To je spíš spoušť, jo, jako, jakmile to vidíte s takovou tou zpětnou retro, s tím zpětným retro osvětlením, tak to budí úsměv. A někdy jako u těch pamětníků to budí jakoby sentimentální vzpomínky. Ještě dneska, pokud žijou pamětníci stalinismu, jo, nostalgicky vzpomínají na to, jak to bylo tehdy bezvadný. Jo. Nedávno tady byla obhajována bakalářská práce, kterou napsala studentka o stavbách mládeže. Jo. To bylo na rozhovorech s účastníky té stavby mládeže, jo, byly to pamětnice těch staveb mládeže, ona postavila tu tezi. To, co o tom ty báby vyprávějí, to je apoteóza jako nádhery. Jo. Jako, nejhorší je, že jako já jsem to oponovala, dost jsem to sprdnul, protože ona například vůbec nerozlišila ty babky, které na té stavbě mládeže opravdu pracovali, od své babičky, která tu stavbu mládeže organizovala a byla, jo, byla placená funkcionářka, která se tím živila. Jo? A babička to dotáhla až do předsednictva UVKSČ, jo? Ale ne do krajského, jenom krajského výboru. Jo? Ale ona pak do té práce napsala, že babička byla strašně pronásledována nejenom za bývalýho režimu, ale i teďka, protože za bývalýho režimu zaujala prozíravé stanovisko vůči sovětské okupaci a sovětské okupanty proklela a tudíž ji vyhodili, jo? Ale za novýho režimu na ní uplatnili lustrační zákon, jo, jo, no, jako byla v předsednictvu, jo, chudinka holka, když jsem jí říkal, jako, jaký je rozdíl mezi tím na té stavbě mládeže pracovat a tu stavbu mládeže organizovat, jo, Stavíme. Ano. Tedy předehrou k tomuto zajímavému hnutí, jež vneslo do německého života, duchovního života zcela nový tón, Sturm und Drang, jo? Takhle vznikne německý romantismus, tomu romantismu předchází období sentimentality. Asi o 2 desetiletí. A hlavním požadavkem, který se bezpočtukrát opakuje, je, že každý, kdo chce nějak duchovně působit, musí mít dobré a citlivé srdce. Poslední, kdo hrál na tuhletu notu, co já si pamatuju, byl, jak víte, Standa Gross.
Pamatujete se, kdo byl Standa Gross? To byl ten, co z tváří mladého chlapce říkal, že to myslí upřímně. To je ta jeho základní věta, jo? Tak jako o mrtvých jenom dobře, ale byl to hroznej lump, jo? To je to nejlepší, co o něm člověk může říct, jako, že to byl hrozný lump. Ale aspoň se za to na konci svého krátkého života jako kál, možná upřímně. Mně by to upřímný kání připadalo upřímnější, kdyby těch 100 milionů, co na tom vydělal, vrátil. To teda na ně nikdo nechtěl a taky to od něj nikdo neočekával, ale to pak jako to pokání není úplně upřímný. Jo, takže dobré citlivé srdce, cituplné bytosti se tak kolem roku 1750 začalo říkat slovo, se říkalo kněžná nebo citlivá. Jo. Lessing přeložil titul Šternovy knihy z angličtiny, teda ta se jmenuje Sentimental Journey, neboli je to jedna z těch prvních cest, jo? To je ten Lorenz Stern, co napsal, jo? Řadu Tristana Stendyho napsal například. A vy jste to nečetli. No. Dneska se to čte těžko, ale je to dost důležitá, Tristan Shandy je důležitá kniha. Jo? No, takže to se jmenovalo Sentimentální cesta jako Entflinkt Zame Reise, jako citlivá cesta. Vy znáte dneska ty knihy, jak se tomu říká, tomu se říká road. Filmy se točí takový. Prosím? Road movie se to jmenuje, jo? No to je tady odtud, road movie, jo? Jako vememe nějakou cestu a na té cestě uděláme nějakou zkušenost, jo? A jo? To je taková parodie na poutnictví, jo? Ne, ano, jo? Ale Sentimentální cesta Šternová je někde na začátku této představy. Nejněžnější je Belám, představa Rousseauova, která se otevírá něžným a citlivým hnutím. Německé slovo Gefühl, cit, udělalo v té době kariéru. A vlastně, jestli někde mělo nějaké slovo, někdy v nějakém jazyce mělo takovou jako automatickou prioritu, že věta, která neobsahovala slovo Gefühl, nebyla větou, tak to bylo v této době. Ono, to slovo Gefühl se ujme vlády nad všemi oblastmi života. A cit je nezbytný a dokonce postačující jev, který ospravedlní všechno. Jde, jako například, abych neněmcoval, jo, Karel Hynek Mácha taky napíše jako Máj, který ospravedlňuje vraždu, jo, jako, tím nechci říct, že to je špatně, nebo, jo, ale chci jenom, abychom viděli, jak je důležitý, před kým by takováhle kniha nemohla být napsána. Jako navíc Mácha je o mnoho desetiletí, to už je jako, to už je to všechno prohňahňaný, jo, jako to není moc originální, jako to tematicky, jo, on to taky, já jsem říkal, abych neněmcoval, no, Mácha je originální tím, že to byl básník, jehož přirozeným mateřským jazykem byla němčina. On se rozhodl z romantických pohnutek stát Čechem a učinil z češtiny svůj hlavní jazyk a
založil básnickou mluvu českou. Jako, jo, to je jako obrovský čin. Takových činů v dějinách literatury není moc. Jo? Ale byl bych rád, abychom tomu rozuměli. Na čem se zakládá láska, přátelství, porozumění a veškeré vztahy mezi lidmi? Všechny tyto důležité substantiva se zakládají na citu. Co je jádrem náboženství? Co je jádrem vlasti? Co je jádrem života? Co je jádrem přírody? Jádrem všech těchto věcí je cit. Co utváří malíře? Co utváří myslitele? Co utváří básníka? Co utváří lidskost? Gefühl. To samozřejmě vedlo k tomu, že této módě propadl kdekdo niterné bohatství srdce. Jo? Ve Francii toto pohrávání s city a zejména s těmi ušlechtilými vyvolalo revoluci. To strašné vraždění velké francouzské revoluce se zrodilo z citu. A také v tom vraždění bylo strašně důležité to, že mu předcházelo vynalezení stroje, který by umožnil to vraždění dělat takřka bezbolestným způsobem. No, giloténa, to je švik. Jo, jako, rozhodně se tím nebude trápit. A pobijeme tím stokrát víc lidí, než bychom je popravovali. Tenkrát by ještě nenapadlo nikoho ty popravované střílet. To je plejtvání municí, čo? Jo? To leze strašně do peněz, to, jako to není sranda. Jo? A navíc málo kdy se vám ho, když použijete jenom jednu kulku, to ještě neuměli střílet do zátylku jako nacisti, jednou kulkou trefit, to musí nastoupit jednotka a všichni vystřelej, to je plejtvání, takhle jeden. Stačí ty hlavy sekat a to, ten gilotina byla vynalezena, ale ne proto, aby se ta smrt zmechanizovala, ale proto, aby i těm popravujícím, i těm popravovaným se to citlivě usnadnilo. Jo? Se soucitu, bychom řekli. V Německu mělo tohle blouznění mnohem neškodnější důsledky, vytvořila se jenom odcizená jednostranná kultura. A je pravda, že tento kult citu prolomil bariéry, které stanovila tehdejšímu světu zkostnatělá tradice 17. a 18. století. Především ta osvícenská. Ještě Lessing měl jako zábrany. Jako. Lessing ještě i svým nejlepším přátelům vykal, a tedy vykal, unikal v Německu. Jo? A v josefínské obecné škole, která je chápána jako průlom modernity, se chlapcům přísně tykání zakazovalo. Ne tykat profesorům, jo, ale mezi sebou si chlapci o děvčatech nemluví, protože děvčata do josefínské školy nechodila. Jo. Chlapci si mezi sebou nesměli ve škole tykat. Až jo, pod jaksi tlakem rákosky. Jo, zatykání byly tělesné tresty. Ano, naproti tomu o generaci později už je to tak, že když se Goethe poprvé potkal s Lavaterem, o kterým jsme tady mluvili, s tím Francouzem, tedy Němec, se potkal, jo, tak si při prvním setkání tykali.
A tehdy se lidé vlastně často oslovovali bratře a sestro, bez ohledu na to, jestli byli nebo nebyli příbuzní, protože cit určoval, že my, kdož jsme lidé, jsme všichni tak nějak bratři a sestry. Ozvuk tohoto je, všichni jsme tak nějak synové jedný český mámy. Celá doba se třese v tklivém adagiu, které začíná v hudbě převládat. Adagio, neboli, jak to přeložíme? Jemně, něžně. Jo? Adagio je terminus technicus italštiny a je to předznamenání té skladby. Tehdy, když byla nějaká svita nebo symfonie a neměla adagio, tak to neměla na moc velkou šanci na to, že by se uplatnila. Nezbytnou součástí každého parku byl v 18. století chrám přátelství. Ty chrámy přátelství, pokud se uchovaly, jo, dneska jsou plný v těch parcích laviček, které se tam skladují ještě jako na zimu, se tam dávají do těch chrámů přátelství. Jsme byli na návštěvě u jedné příbuzní, která je v takovém tom domově důchodců umístěný mimo Prahu a tam ještě, tam jsme viděli nádherný exemplární, je to v zámku, exemplární chrám přátelství a byl narvaný lavičkama, takže do toho chrámu přátelství teda nikdo nemohl v zimě vstoupit a Bůh ví, co se tam udělá v létě. Ano, v tomto chrámu, co se dělalo v tom chrámu přátelství? Tam se setkávali lidé, kteří si vzájemně přátelství co slibovali. Oni si ho dokonce přísahali. Oni se tam, teda Vinnetou a Old Shatterhand, ty to dělali tím způsobem, že se řízli a takhle si vyměnili tu krev. Karel Maj, to je mnohem později. Tohle se nedělalo takhle v důsledku, ale důležité je, že jo, také lidé se opájili ušlechtilými city. Každý, kdo neměl pomyslnou milenku, byl v této době považován za prostě burana a bastarda. Jo, jako prostě city měly být ušlechtilé a ideální bytost, pokud není v čisté podobě, jako úplně vymyšlená, jako například u, jak se jmenuje Kolár, Jan Kolár, ale Jan Kolár, jo, nebo on byl v podstatě Němec, jo. A Mína je sice skutečná bytost, ale on vlastně jí tu podobu slávy dcery vtisknul na vzdálenost mnoha set kilometrů a jako s opožděním jako oproti realitě a jako vlastně to, že si posléze Mínu vzal a přivezl ji na Slovensko, no to bylo jako výraz, jako vlastně to bylo dost buranský tehdy, jo, chápaný, jako on jí měl vlastně opustit. Až si budeme povídat o Goethovi, tak si řekneme, že on všechny ty ženský, který miloval, všechny opustil, jo? Všechny nechal, couvnul. Jako to, že byl někdo s někým zasnouben a nezrušil to
zasnoubení, jo? Že by se aplikovala dnešní praxe, že nejdřív si to spolu vyzkoušíme a pak budeme uvažovat o dalším, no to vůbec ne. Jo? V nejslavnějším románu, ne nejslavnějším, ale nejúspěšnějším románu, který se jmenuje Sigvard, nečtěte, je to strašný, jo? To je román, kde pláče i měsíc. Kdo jaksi nepláče láskou, jo, to není lidská bytost. A tenhle ten román je bezvadný tím, že tam pláče i, teda milenci pláčí jeden nad druhým místo, aby se cicmali po našem způsobu, tak oni pláčí svou láskou a měsíc, jo, měsíčku na nebi, vysokém, hlubokém, světlo tvé daleko vidí. To jsou pozdní ozvuky tohohle toho, jo, to jako nezhasně, ano, ano. Do té doby učleněný sloh se zcela mění. Jazyk se strašně obohatí, protože začne vyjadřovat nejrozmanitější nálady, a to dokonce jazyk začne ty nálady vytvářet. Oni předtím ty nálady nebyly, byly jednoduchý, ale tím, že dostanou v jazyce jiný jména, tak lidi se budou naučit. A to v literatuře, prosím vás, jo? Ta literatura vás učí mít city, které jste předtím neměli úspěšně. To je utrpení mladého Wertera. Pamatujete si, jak jsme si tady říkali, a ještě si to budeme opakovat? No to je kniha, která způsobila vlnu sebevražd mezi mladými muži, kteří se k té sebevraždě literárně inspirovali. Neboť přijali city, které měl ten mladý Werther, který ho napsal, GT, který teda ale všem sebevraždu sám, který napsal mladýho Werthera proto, aby sám snad tu sebevraždu nebyl v pokušení spáchat. A GT se měl, myslím, docela rád, jo, takže to ani nepotřeboval dělat. Dalo by se říct, že to je takový o 100 let ranější francouzský impresionismus ve výtvarném umění. Francouzský impresionismus se pokouší zachytit okamžik na plátně. Jo? Monet, Claude Monet namaloval jako desítky obrazů, který malujou, který zobrazují jednu situaci, jednu krajinu v různých náladách. Jo? Jako, je to furt stejný obraz, ale jednou tam prší, jednou tam kvete, jednou je tam mlha, jednou je tam něco jiného. Bohužel třeba mě by zajímala taková výstava, kde by byly všechny ty obrazy vedle sebe, ale ono by to bylo nudo. Jo, jako, myslím, že takovou výstavu nikdy nikdo neudělal, ale jazyk se mění až na hranici volného toku myšlenek. Neobyčejně se zejména v němčině rozmůžou pomlčky, vykřičníky, otazníky, vzrušená volání, věty, nedokončené věty, přetržené v polovině, několik teček jako naznačujících pokračování. To jsou předtím neznámé jevy. Tyto objevy živě dokumentuje dopis mladého Goethe z roku 1775. V němž jedné ze svých duchovních přítelkyň líčí, kterak strávil den, a končí slovy: bylo mi přitom všem jako kryse, jež sežrala jed, běhá do všech děr, srká veškerou vlhkost,
pojídá vše jedlé, co jí přijde do cesty, a nitro jí žene jako neuhasitelný ničivý oheň. Goethe si tady představuje, jak se cítí krysa, když sežere jed. Jo, jako, že by jako v některém ze svých předchozích životů byl krysou a zažil to. Jo, ne, jako jo, on si vymyslí to, jak nežere jed, jo, ale vymyslí si, že se cítí jako krysa a píše o tom své duchovní přítelkyně, před přítelkyni, neboť se cítí jako krysa, která sežrela jed. Proč? No nemůžu být s tebou, že jo? Musím ti psát, jsme vzdáleni od sebe, prahnu jako krysa po, ale když se s tou přítelkyní setká, tak jí dá kvinde. Jo, jako, no, to jako, že, nedej pánbu, aby k něčemu došlo. Jo, jako, a zdá se, že ono vlastně nikdy k ničemu nedošlo. Jo? Doba měla chorobné rysy a jako projevovala se v Německu chorobně například tak, že do Německa této doby byla přesazena anglická zahrada, jako, a to, jo, anglický park je, na rozdíl od francouzského, ten park, který je ponechán víceméně sám sobě. Ten francouzský se liší tím, že je jako úplně vyumělkován. V Německu ta anglická zahrada byla příroda. No, protože ta německá zahrada do té doby byla v podstatě zeleninová. Jo, ale, jo, a příroda, to byla zase tak moc divoký, že to nemohlo být. Takže ta opravdová příroda je ta anglická zahrada. A jo, všechno, co je vidět a co může být vidět, je možné rozdělit na to, co je nevkusné a nepřirozené, a to podle sentimentálních návodů, které nás vhodná literatura naučí cítit. My se musíme nejdřív naučit to, co máme cítit, a pak své city, já tady budu raději říkat své poznatky, ta svá setkání, máme rozstřídit do těchto záležitostí a oddělit ty, které jsou nevkusné a nepřirozené, a věnovat se jenom těm ušlechtilým, to jest přirozeným. Ano, pro ten účel milovaná bytost musí být především nadpozemská. Mezi studenty se používalo kropení, které, jak píše jeden autor, to je zvláštní druh veřejné pocty, kdy se všichni napojili pivem hodně, tahli před nevěstinec, ano, a k tomu, a nešli do nevěstince dovnitř, ale před tím nevěstincem se seřadili do zástupu, spustili svá kaťata a začali kolektivně močit a pohvězdovali si přitom jako, jo, a jako pohvizdují voskové na močící koně. To my už dneska nemůžeme vidět, protože voskové už na močící koně nemočej, ale
Pokud jste někdy viděli močícího koně, on močí velmi dlouho a velmi vydatně a to, ta potřeba, teda, když už se na to koukáte, doprovázet to nějak zvukově, je velmi silná. No, takže kropení je správný zážitek jako pozůstatkem tohodle toho rituálu. Je česká píseň, když vylézu na kopec. Rozepnu poklopec, pomaloučku budu čůrat dolů a na svoji milou zapomenu. Jo? Ale v Německu to musí být, že když vylezem před bordel, jo? Jako, a nastoupíme, že ten, jo? Jako, tam je nejpěknější to, že když jsme všichni pohromadě a jsme pod parou, tak by bylo neušlechtilé jít do bordelu. Jo? Tam chodíme po jednom, aby ty ostatní neviděli, když už to nemůžeme vydržet. Jo? Ale když jsme pohromadě, tak iniciujeme kropení. Ano. Velmi důležitým rysem této sentimentální geniální epochy je principiální opovrhování všemi povoláními. Jo? Té mezi povoláním a zaměstnáním je od staré doby, dneska už skoro ne, je bytostný rozdíl. Zaměstnání české je to velmi přesný. Jo? Zaměstnání je to, že nám někdo dá nějaké místo. To znamená, že my to místo zastáváme z vděčnosti, že nám ho někdo dal a dostáváme za to obvykle nějaký peníze. A protože dostáváme ty peníze, tak také když se pán kouká, co nám dal to místo, tak také vyvíjíme nějakou činnost, o které on si se domnívá, že odpovídá tomu místu. A nejdůležitější je mít každý své místo, být zaměstnán. Třeba za socialismu byla zaměstnanecká povinnost. Zatímco povolání, německy Beruf, je to, k čemu jsem byl povolán. Původní povolání je jenom duchovní. Jo, jako duchovní je člověk, který opustí svůj světský život, nemůže se oženit, nemá rodinu, jo, a je povolán k službě Boží. A tím je dán jeho vysoký status v tom společnosti. Člověk, který má povolání, je v jiném smyslu člověk, než člověk, který má zaměstnání. Zaměstnání to je spíš jako něco, za co bychom se měli stydět, jo? Zatímco povolání je něco, čím se můžeme pyšnit. Časem k duchovnímu povolání, ke kněžství, přibylo třeba lékařství, jo? A to se dál rozšiřovalo, jo? Jako dneska dokonce v těch rubrikách může být místo slova zaměstnání napsáno povolání, jo? Protože to je víceméně to samé. V této době je jako jo, odpor k povolání. No všichni tito byli povoláním třeba učenci. Jo? Učenec, jo? Akademik, to je nepochybně poměrně záhy povolání. Ono totiž na univerzitě mohli být povoláni jenom ti, kdo byli kněží dlouho. Jo, takže z toho, že učenec je povolán k tomu, aby učil, to je normální. Proto se říkalo učenecký stav, fuj, jo. Goethův švagr Schlosser do Deutsches Museum napsal v roce 1777. Pro pána jaké stavy? Stav
učenecký, stav právnický, stav kazatelský, stav autorský, stav básnický. Všude stavy a nikde lidé. My máme být hrdi na to, že jsme lidé, jak říkával Maxim Gorky mnohem později, člověk, to zní hrdě. My jsme to překládali člověk, to zní tvrdě. No, ale jaké stavy? Všude stavy a nikde lidé. Proč je moudrost, zkušenost a znalost u vašich živnostníků tak vzácná? Protože je stavem. Jako ideál si tato generace považuje toho, že kdo je genius, je genius od přírody. Takže kdo je genius od přírody, tak se to nemusel učit a proto každý správný genius je diletant. Jo, tohle je doba, která fandí diletantům. Diletant nemá žádné konkrétní povolání, natož aby měl nějaké odporné zaměstnání. Diletant se zajímá o všechno. Jo? A jako jediný speciální obor studuje život. Také si všimněte, že takovýto geniální diletant modelově je Johann Wolfgang Goethe. Jo? Jako, samozřejmě. A jako víte, ono je to tak, že z čeho lidé této doby žijí? No, oni žijí obvykle z toho, že jim někdo místo místa dá penzi. Jo. No, jako mocní tohoto světa, když si někoho chtějí naklonit, když vidějí, že někdo je opravdu chytrý a jak se to dovědí, no, předtím epocha, předtím, než o ní mluvíme, ta epocha osvícenství, je epocha, kdy v Evropě vzniká République des Lettres, republika dopisů. Jo? To je jakýsi nadnárodní úřad, nadnárodní ústava, která ukazuje, kdo je v pravdě Evropou. To jsou ty lidi, kteří si napříč světadílem dopisují mezi sebou. Každý dopis se v republice Deletr, tedy republice v dopisech, píše dvakrát. Proč se píše dvakrát? No, protože nějakou dobu trvá, než ten dopis, který posílá švédská královna Kristýna Descartovi, dojde ze Švédska do Francie, nějakou dobu trvá. Kdyby si nepořídila kopii, až jí Descartes odpoví, jo? No tak by nevěděla, jako už jsem mu napsala. To je jeden důvod, proč si píšeme ty dopisy. Ty dopisy jsou dlouhé. Jo? Jako, a až umřeme, po nás zůstane ta pozůstalost, kterou, pokud jsme byli významní, někdo se toho ujme a vydá to s kritickými poznámkami a tak dále. Jo? To je jako tahle ta dopisová, jo, ty dopisy jsou mnohem jako důležitější. Já se za to trošku stydím, ale když jsem byl mladý, tak vlivem toho, že jsem sál tuhle tu moudrost, tak jsem považoval za svou povinnost svým milovaným, tedy holkám, psát dlouhé, obsáhlé dopisy o tom, co jsem četl, co jsem myslel, jo, a jako akorát vůl blbej, jsem si to nepsal dvakrát, jo, takže jsem se dostával do potíží, že jsem nevěděl, co jsem jí naposled psal. Poslední dobou jsem upadl tak dalece, že jsem to psal na stroji a, jo, jako, a opisoval jsem básně, abych naplnil rozsah toho konání. No, jako, no, tak dneska to máte jednoduchý, vystačíte s těma
SSMkama, jo, a jako ale taky potom, když máte ty SSMky, jo, tak jako přeci jenom občas musíte spustit to cleaning, jo, a nevrátíte se k tomu, blbě se to hledá teda, jo, když jich je víc. No, nic. Pamatujte si, že období genia je charakteristický tím, že nejdůležitější zobrazení člověka je silueta. Jo? Jako to třeba v Rusku za Gorbačova bylo velká móda na trhu, že jako bylo spousta lidí, kteří vám vystřihali držku takhle, přesně pod, jo, a prodali vám tu vaši siluetu za pět pakatel. Jo? A to je 18. století. Jako rozvinula se technika vystřihování z papíru a silueta vystřídala jako posedlost rokokovou posedlost porcelánem. V rokoku je to tak, že člověk, který doma nemá alespoň jeden kousek porcelánu, jo, to není člověk, to je lůza, jo, ale ten, kdo je opravdu člověk, ten má pokud možnost porcelánu úplně všecko, jo, to znamená, jako, jo, rokoková móda jsou nočníky, jo, jako, opravdový člověk má doma nejméně jeden, ale více nočníků, a ty nočníky, ty nenaplněné, jsou v tom interiéru tak vidět, aby je mohla návštěva obdivovat. Jako ten nočník je umělecký dílo. Jo? Vedle toho samozřejmě má jídelní soupravy a tohleto. Čím je víc člověkem, tím víc má porculánu. Jo, takže tato posedlost je o pár desetiletí, nebo spíše v Německu je to tak, že míšenský porcelán, jo, byl monopol příslušného knížectví, byl strašně vzácný a modré meče, jo, jako takže v Německu spíš ta móda nemohla úplně propuknout. Ale rozšířila se móda siluet. Ty siluety můžete mít v různých barvách, potřebujete také mít siluetu své milé, dneska ji máte v mobilu vyfocenou, všechny děti máte siluetovaný, jo? A vystřihávání se stane vyhledávanou dovedností. Jako, asi jste v dětství někdy vystřihávali takový ty panáčky, jak se držejí za ruce, když se to, jo, to vzniklo v této době, jo, protože se začaly vyrábět kvalitní nůžky. A jo, ty sklenice, šálky z porculánu, jo, nepoužívaly jenom k jako účelu. Ale mohli jste si koupit hrnek veliký jako člověk, jo? Jako, respektive vlastně koupili jste si porcelánovou sochu, no z té doby také pocházejí ta móda, která ještě za našich babiček byla, jako že musíte mít jelena v říji nebo slona, jo? A ten, z toho se pak odvinula ta móda postupovaných svatebních darů. Vždycky, když se někdo v rodině žení, tak se sejme ze skříně nějaký takovýhle dar, co jsme kdysi dostali ke svatebnímu daru, a postoupíme ho tomu člověku za trest. Jo? Ano, jo? Až se stane to strašné nebezpečí, že neštěstí, že ten člověk některý ho zničí. A jo, to ovšem jako v určité době mohlo být i důvodem
k nějakému tragickému činu, například alespoň demonstrativnímu pokusu o sebevraždu. Jo? To je vážný prohřešek. Ano, tedy s touto zálibou vystřihovat se, jo, doba, vy mě nevarujete, doba pokročila a musíme skončit. Já se sem na chviličku vrátím, je to škoda, patří to k té přednášce, ale dáme si teda desítku, jo, aby jsme mohli začít přesně ve 2 hodiny.